Město Litoměřice ve spolupráci s městskou nemocnicí, již je zřizovatelem, přichází s novým druhem služby veřejnosti. První prosincový den zahájilo ve vstupní hale zdravotnického zařízení provoz nové detašované pracoviště městského úřadu Checkpoint. To znamená, že přímo v budově litoměřické nemocnice si lidé mohou ověřit podpis nebo kopii listiny, požádat o výpisy z rejstříku trestů či bodového hodnocení řidiče a podobně. Je to rozšíření služeb našim občanům, které vlastně město nabízí. Nemocnice je v majetku města a my tím vlastně přistupujeme zase blíže k našim občanům. Nabízíme kompletní služby, tak jak vlastně lidé jsou zvyklí třeba v rámci České pošty nebo v rámci pracoviště našeho městského úřadu na Mírovém náměstí, tak stejné služby poskytujeme zde na tomto pracovišti. Nové kontaktní místo bude každý pracovní den od 8 do 12 hodin poskytovat identické služby jako pracoviště Checkpoint na Mírovém náměstí. Službu pochopitelně přivítalo s otevřenou náručí i vedení nemocnice. Pro pacienty i pro samotnou nemocnici je to další přiblížení veřejných služeb, zejména těch, které i jak nemocnice, tak naši jednotliví pacienti využívali a nezbývalo nic jiného, než aby cestovali do města nebo včas si příslušné dokumenty či potvrzení připravili. Myslím si, že je to další krok k tomu, abychom zjednodušili, přiblížili a hlavně využili veřejné služby. Podrobnosti o jednotlivých činnostech Checkpointu najdete na webových stránkách města v sekcích Checkpoint a potřebuji si vyřídit.